k části toho dnešního videa. Jak jsem říkal, budeme tam mít hosta, čímž je Antonín Hodan. Můžeš se nějak představit? Tak, já jsem takový jakoby kulturista, dá se říct teď invalida, protože jsem po zranění, ale vracím se zpět. Tak uvidíme, co se mnou provedeš teďka, no, co dáme vůbec. Okay, co se rozhodli provedet ty nohy? Pojedeme nějaký dřepy, jakože fakt nějaký heavy, a pak už pojedeme třeba kulturistický trénink spíš, ale nějakou hypertrofii. Když budeš k tomu úvodu, naše linky máte v tom popisku a dejte like, dejte odběr a enjoy. Takže první cyklu dřepy, pojedeme, jak se zavřejeme, se 60 kg, pojedeme veš 100, 140 takhle a pojedeme dneska pak až nějak do maximálky, prostě kolik to půjde. Proučíme přes nějakých 200 kg určitě a uvidíme, kolik dneska padne, ale ten první cyklu bude takový spíš silovější. Právě jsme dali dřepy, myslím, že je výborný, já mám radost, že jsem dal 250 asi po roce a Kuba, ten, tak o tom nemluvím, ten dobrá jak zahřívačku. A teď si dáme nějaký vypalovačky, dáme trošku kulturisty, takže dáme zákopy společně s výparama. Ty krávo, ta láska tam. We'll be right back.
bude leg press, kde pojedeme zase jako jenom vyplavaček, pojedeme vlastně 12 opakování, normálně klasický tempo, pak pojedeme 4 opakování hrozně pomalu, i nahoru i dolů, a potom 6 rychle. Takhle pojedeme kolik sérií? 3. 3 série takhle, takže to bude jakože hodně velká pumpa, tomu se to tonda. A to zároveň. Chává taky dotá. Další cvik, co pojedeme, budou předkopy. Samozřejmě ušel jsem na sebe trošku bič, protože jsem chtěl Pavlovi ukázat nějaké vypalovačky, nakonec se upálím sám. Takže bude to předkopy, budeme 10 opáček, nějaký takový normální, abyste si neodkurvili kolono. Pak bude 10 vteřin výdrž nahoře, pak zase 10 normálních, 3 extrémně pomalý a 6 nějaký dohozený. Takže asi tak.
dnešní leg day. Vlastně kromě těch dřepů, to vymýšlel celý Tonda, protože ty vypalovačky byly jeho nápad. Takže jsme vás bavilo. Linky na Instagram, YouTube, budete mít na popisku. Jsem blízko ke 20 tisícům subs, takže budu rád, že dáte odběr, like. A co ještě něco říct? No, určitě to sdílejte, komentujte, napište do komentáře Tony Onohy a Kuba Síla. Něco to prostě napište. A já jsem rád za pozvání, kámo. Děkuji moc, díky moc. A určitě to podpořte, protože ten klub má naději. A myslím, že příště uvidíte zase na mém kanále, takže to sleduju všechno. Uvidíme se zase příští týden, teda.